Ta menstruace se neptá. Může to být ve spánku, zrovna při zkoušení z matematiky u tabule, zvlášť pokud mají děvčata bílé kalhoty, že jo, což je bezvadný, o tom můžou vyprávět romány. Chlapci se svěřili jednoznačně, že většina z nich, ne-li všichni, se uspokojují. Jo? Děvčata se k tomu nepřiznávají, ale za chvilku se ještě dostanu k tomu proč. A teď jsem ztratil nit. Je to úplně jednoduché. Zatímco chlapec dokonce několikrát za den drží ve svých rukou penis a neříká si, teď držím v rukou penis, protože jdu na malou. Když to žena, dívka, nesahá na svůj genitál. Ministerstvo školství vydalo doporučující příručku pro učitele, jak učit sexuální výchovu na základních školách. A nastal poprask. Učit o sexu anebo ne? Na podzim vzplála debata o vhodnosti sexuální výchovy ve školách. Bez jednoznačného výsledku uhasla, ale doutná dál. Děti si v hodinách měly navíc vzájemně říkat, jestli už masturbovali, nebo jestli dívky menstruují. Ředitel školy, který sexuální výchovu učí, ale oponuje. Výuka je nepovinná, se souhlasem rodičů a nikoho k ničemu nenutí. V době, kdy se nejvíce o sexuální výchově mluvilo, já jsem se dostala právě na kongres výchovných poradců a tam jsem slyšela mnoho příspěvků, kromě toho příspěvek pana doktora Petrnouška, kterého jsem do té doby neznala, tak ve mně uzrál takový plán. Osmělila jsem se a zkusila jsem jej oslovit, zda by něco podobného nepřednesl mým učitelům. Mám-li říct něco o sobě, jsem Marie Bémová, mám vystudovanou češtinu, občanskou výchovu. Jako ředitelka jsem tady 4. rokem. Dělám tady ještě od kdysi v budově, které už jsem cosi dala, řeknu neskromně. A je to takové, jak se říká ta fráze, mé druhé dítě, i když bohužel sama žádné děti nemám. Paní Svědová, můžeme teda udělat poštu? Já jsem zástupkyní na základní škole v Okříškách už poslední rok. Chystám se na zasloužený odpočinek. Co jste si o tom rozhodnutí paní ředitelky myslela, když s tím přišla, že udělá takový školení? Musela jsem se s tím trošičku srovnávat, protože neuvažovala jsem jenom za sebe. Představila jsem si ty pedagogy ve škole. Je to taková velice takový tenký led, na kterém se budeme pohybovat. Vy tedy navrhujete, že tedy ty žáci druhého stupně sedí v kruhu, na židlích vždycky jeden vystoupí a položí otázku. Vymění si místo ti, co mají menstruaci. Vymění si místo ti, co mají ochlupení. Ti, co onanovali. Ti, co viděli pornografii. Takže kdybyste nám mohli říci, děti tuto hru rády hrají, nevadí jim, že tedy své intimní záležitosti říkají před celým kolektivem. Děkuju za slovo. Já bych chtěl říct, že takhle se dostaneme k tématům, která skutečně jdou žákům hlavou. Takže menstruace, to znamená samozřejmě otázky onanie. Menstruace říkají děvčata, otázka onanie vždycky padne ze strany chlapců. Že ale chlapi nějaké tam musíme dostat. František měl úraz teď. To bude v pohodě. Dobře. Ten půjde. Jarda, svobodný pán. No, nedokážeš odhodnout, že? Já taky ne. No a Lenko, Inka, je věřící. Nevadí. Nemá problém s těmahle věcma. Co nebude chtít říct, tak ona si umí říct stop. A co tady ta paní zástupky? Ta určitě. Ta určitě. A tady to už je vyřešený tyhle ty. Dobře, takže ten základní výběr by takhle byl a zkusíme to potom domluvit. Věnujte pozornost krátkému hlášení. Žádám všechny pedagogické pracovníky, aby se ve čtvrtek 3. května v 9 hodin dostavili do informačního centra, kde bude probíhat plánované dvoudenní školení.
Konec hlášení. To je péče, to je krásné. Moc děkuju, Bohunko. Jestli tady najdeme místo, tak mi sem prosím dejte kávu. Základní škola Kuncova Pepernoušek, dobrý den. Takže tohle to povezeme, no, do okříšek, všechno. Na to budeme psát. Jsou tady nějaké, je tady zpěvník, mimochodem. Jsou tady materiály ze tří kurzů. A to nejenom počínaje příručkou, za kterou jsem byl různě i kritizován. Plus jsou tady další materiály, které jsem do té příručky třeba nepopsal, ale jsou to různé kartičky, které bereme sebou, které prostě budeme probírat, jakého chci partnera, naopak jakého nechci partnera, takže to jsou prostě cvičení, která budeme dělat. Cvičení sexuální jazyk určitě budeme probírat. Jaký vy máte vztah k sexu? Nevím, co byste na tuto otázku chtěli přesně slyšet, ale řekla bych, že veskrze kladný. Asi bych o něm ztěžka pak mluvila. Navíc zařazovala jej do výuky, no, myslím, sexuální výchovu, ne sex. To bych chtěla upřesnit. No, tak jsou tady samozřejmě různé kondomy, proč jsou různé, k čemu jsou. Umíte si představit, jakože se jako partneři na sebe těšíme, že se budeme mazlit a milovat a já řeknu, promiň, já si to nejdřív přečtu, víš, a tady si teďka budu číst, aha, tak tenhle ten je nějaký pro velký penisy, tenhle ten je... No to si nevím představit, jako teďka mě neobtěžuje, já si to tady přečtu, tady je návod. Plus je tady ten klasický model prostě penisu. Mimochodem on to byl vibrátor kdysi, protože jako model neměli. Řekněte mi něco ještě k tomu sexu a k tomu pedagogickému sboru. Jak jste to lidem předložili? Nějak dopodrobna jsem to nerozebírala a pouze jsem zdůraznila, že bude na každém ta volba, zda zůstane či nezůstane. Doufám, že mě v tom nenechají. že tady nezůstaneme ve třech, ve čtyřech lidech, ale pak se na tom taky ukáže, jaký kdo má postoj. A to, co se rozhodne každý za sebe, to já už potom nemůžu ovlivnit. Kdo vám to platí, tyhle ty kondomy, třeba různý typy kondomů? No tak když to chcete ukázat názorně, názornost od Kumenského, prostě kupu to já, no. Zkusíte to dát třeba do ruky těm starším profesorkám, učitelkám zítra? Zkusím. Dokonce jsem si, to můžu prozradit, záměrně vzal kromě trička a košile s krátkým rukávem i svetr s dlouhým rukávem, abych mohl ten kondom mít normálně v kapse a takhle připravený. Takže uvidíme, jaké budou reakce. A možná budou reakce, je, a to je hrozný. Rozhodně ne. Tak jo, tak to tady musíme nějak zbalit. Teďka nevím, co všechno kam patřilo. Jo, takže tady...